My cikáni pojedeme na zábavy, pojedeme už to 6, protože my jsme velký zabijáci. OK. My vyděláme 100 milionů každý den. OK. Roztočíme to každý den. OK. My roztočíme všechny peníze, všechny do jednoho, my vám to všechny vrátíme. OK. My roztočíme peníze jak blázně, protože my jsme vy 2 faleři, my 3 jsme faleři, začíná Jessica. OK. Já si koupím Mercedes a pojedeme všichni na zábavy. My 3, OK? Tady nám každý tuší peníze, protože jsme bohatí. OK, protože my jdeme na zábavu, tam se oženeme jak blázně, pak jdeme domů, pak jdeme chlastat doma. OK. My si koupíme vodku cestou a všichni nám pak dluží peníze. OK? I Káče nám tuší nejvíc peníze, protože oni říkají, že nemají na chleba a přitom mají taky rozkopeme a vezmeme si peníze. OK. Celý týden jsme zabijáci, protože my točíme love, nic jiného jenom děláme, točíme love. OK. Cigáni nám závidějí a gádže kvůli tomu, že vytočíme lova, jsme milionáři. OK. Ani peštenci na nás chlape, on nebude vědět, protože my jsme bohatší než on a kde do piči. Oh yeah. OK. Jsme zabili.